Jako každým rokem se i letos otevřely brány zlínského stavebního veletrhu Zlínterm. Jedním z vystavovatelů je tradičně také město Otrokovice, které představilo nejen řadu investic, ale také samotné město jako významný dopravní a investiční bod. Nejen letošní ročník, každý ročník je zajímavý. Letos tady máme hodně různých technologických novinek, úspor vytápění. Máme tady světovou novinku přímý ohřev vody solárními panely, velmi jednoduchý. Pak tady máme nové rekuperační jednotky a další záležitosti, které jsou poprvní v České republice. Jedna novinka je poprvní na světě zde na našem veletrhu. Město Otrokovice se pravidelně účastní veletrhu stavebnictví TERM tady ve Zlíně. Pravidelně zde představujeme město z pohledu čilých investic a stavebního ruchu, protože je důležité budovat a stavět nové věci, stejně tak je důležité udržovat věci již vybudované. Náš otrokovický stánek pojednává pravidelně o tom, co se v Otrokovicích za uplynulou dobu stalo, a musíme říct, že je navštěvovaným ze strany návštěvníků celého veletrhu a zajímají se o ty produkty a novinky, které se v Otrokovicích staly. Vystavuje zde i městská společnost Tehos a jsou tady také podnikatelé a živnostníci z Otrokovic, kterým bychom chtěli touto cestou také pomoci trošku v jejich propagaci a zviditelnění, když se tohoto veletrhu zúčastnili. Nedůležitou součástí tohoto veletrhu jsou také konference, které probíhají jako doprovodný program. Jedna z nich je určena i pro samosprávy obce města ze Zlínského kraje, které se také účastníme, a snažíme se zjistit zde aktuální informace ze Státního fondu životního prostředí či operačního programu životního prostředí ohledně dotačních výzev. Případně také se snažíme získat informace týkající se zateplení veřejných budov, případně i zateplení budov soukromých subjektů, které třeba nějakým způsobem bychom mohli zprostředkovat informace našim občanům. Takže účast města na tomto veletrhu je pravidelná, děje se to stále a dít se to bude i do budoucna, pokud nás organizátoři veletrhu nám umožní zde to místo mít. A chtěl bych touto cestou organizátorům poděkovat za to, že tuto přehlídku a tento festival služeb a informací o úspoře energií organizují, protože je to velmi důležitá věc pro každého z nás. Při veletrhu stavebnictví TERM se Otrokovice chlubí a představují investice, které byly vybudovány od roku 2010, případně minulých let. Jsou to sál v Otrokovické besedě, je to přednádražní prostor formou veřejného terminálu, je to sportovní areál Baťov, jsou to cyklostezky, je to také nové náměstí, které jsme revitalizovali, jsou to zateplení objektů základní školy Tomáše Garrigua Masaryka. V letošním roce přibude zateplení základní školy Trávníky. Prezentujeme tu také cyklostezku Otrokovice na Pajedla. Aktuálně se nám staví cyklostezka Otrokovice Zlín. V příštím roce bychom zde rádi prezentovali nové integrované řešení areálu Toma, nový podjezd pod mezinárodní železniční tratí. A z toho všeho, co říkám, je patrné, že se v Otrokovicích stále něco děje a budujeme nové věci za využití evropských peněz. A je to takový ten pomyslný kamínek do mozaiky města pestrého, kde se stále něco děje a jsou slušní a pracovití lidé. Zlínský kraj v rámci Dne učitelů ocenil nejlepší pedagogy. Mezi nimi měli svou zástupkyni i Otrokovice. Významné ocenění si zasloužila učitelka ze základní školy Trávníky Ivana Divínová. S pokorou a s úctou jsem přijala toto vyznamenání, za které děkuji nejenom těm, kteří mě navrhovali, to je městu Otrokovice a paní ředitelce Janě Večeřové, ale také všem, kteří mě na toto místo pomohli se dostat. Ať to byli mý bývalí učitelé, moje maminka učitelka, moji kolegové, moje sestra Tatiana, nepřítomná pro nemoc zástupkyně ředitele paní Frkalová, která měla velký vliv na rozjíždění mé pedagogické éry. Velmi jsem byla překvapena přítomností pana Jiřího Severina, který byl mým prvním začínajícím učitelem, nebo který mě pomáhal v začátcích a potom byl mým prvním zástupcem ředitele. Blahopřání od pana hejtmana bylo velmi milé, od pana inspektora Koželi, mého zase uvádě, jeho jsem také uváděl do pedagogické praxe, bylo moc příjemné a velmi to tady bylo hezky připraveno a opravdu děkuji.
Já jsem moc pyšná, že můžu se účastnit dnešního slavnostního odpoledne udělování ocenění pedagogům Zlínského kraje. Já jsem moc ráda, že mezi oceněnými byla naše paní učitelka, paní magistra Ivana Divinová, protože to je velká pedagogická osobnost, opravdu moc ji vážíme a je to taky člověk, který je vlastně úplně úzce svázaný s naší školou, protože skutečně působí celou svou pedagogickou kariéru na základní škole Trávníky Otrokovice a působí tam od jejího založení. Příjemné sportovní dopoledne strávili v sobotu příznivci fotbalu ve velkém sále Otrokovické besedy. Krajský fotbalový svaz zde uspořádal setkání s trenérem reprezentace České republiky Pavlem Vrbou. Tak v každém případě si myslím, že jsme strávili krásné, příjemné sobotní dopoledne. Ta atmosféra byla uvolněná a je to i díky tomu, že trenér Vrba, Pavel Hoftych i Dušan Ficel, vlastně ta trenérská top třída v naší České republice k tomu přistoupila velmi, velmi pozitivně. Pro Otrokovice je to velké zpestření a my jsme využili hlavně příležitosti v tom, že tady je vlastně kvalifikační skupina mistrovství Evropy 17-letých a dva týmy tady bydlí přímo v Otrokovicích, využívají naše sportoviště a my jsme využili toho, že ti trenérské týmy, realizační týmy, tady mají taktéž nějaké to svoje setkání, kde diskutují, jak dál s těma reprezentacema, tak jsme pozvali tehdy pana trenéra Vrbu. Myslím si, že to bylo velmi dobré a dobře kladně to bude hodnocené. Může být tato akce, řekněme, první vlaštovkou pro některé další podobné akce? Přesně tak, tak to jde. My ten fotbal chceme vnímat a doopravdy ho propagovat. Fotbal je nejkrásnější hra, já tvrdím, je nejemotivnější hra, sleduje nejvíc lidí a takový ten přístup vlastně i tady těchto trenérů, vůči těm trenérům okresních a krajských soutěží, kdy se můžou zeptat, podiskutovat s nima, to je právě ta cesta vlastně zblížení té nejnižší složky s tou top, což je reprezentace. A na závěr bych já doopravdy tady toho rozhovoru vyzvihl mé spolupracovníky Radka Lukáše plus Petra Zapletala z Krajského fotbalového svazu, kteří tady tuto akci se mnou připravovali a taktéž tady nádherné prostory Otrokovické besedy, kdy nám vlastně to vedení vyšlo vstříc a připravilo velmi dobré podmínky. Nás čeká vlastně koncem května přípravné utkání ve Finsku a začátkem června v Olomouci hrajeme přípravné utkání s Rakouskem, takže to je to nejbližší a v září samozřejmě už naskočíme na ty dlouhodobější srazy, kdy už budeme spolu těch 7-8 dní a tam nás vlastně čeká při tom prvním srazu přípravné utkání s Amerikou a vlastně vrchol toho období a to je 9.9. vlastně začátek kvalifikace doma s Holandskem. Přiznám se, že do Brazílie nejedu, ale budu to samozřejmě sledovat televizi a hlavně budu sledovat Holandsko, protože to je vlastně jediný mužstvo, který z té skupiny postoupilo na mistrovství světa. Samozřejmě, že ty zápasy mě budou zajímat nejvíc, i když sami víme, že v Holandsku se mění trenér po mistrovství světa, takže můžou tam nějaký změny nastat, ale zase ten holandský fotbal je už x let víceméně stejný a myslím si, že to bude ten soupeř nejtěžší a taky první, takže budeme se chtít co nejlíp připravit samozřejmě na ten rozjezd, který podle mého názoru bude hodně důležitý. Otrokovickým Panterům v neděli skončila letošní sezona. Po prohře s pražskými Střešovicemi 0-4 na zápasy zůstali Panteři před branami finále nejvyšší florbalové soutěže. I tak ovšem můžou slavit, protože celkové čtvrté místo, které si zajistili postupem do semifinále, je historickým úspěchem otrokovického florbalu. Tak já si myslím, že celkově ta sezona byla hodně povedená. Trošku na závěr mě mrzí, že jsme ten Tatran potrapili tak málo a že jsme aspoň jednou, dvakrát neporazili. Bohužel si myslím, že jsme měli trošku smůlu v té koncovce, dali jsme strašně málo gólů. To zakončení nám chybělo, nemyslím si, že bychom byli nějak málo aktivní, že jsme těch zakončení měli spoustu, ale je tam ještě docela velký rozdíl tady v kvalitě toho zakončení, v některých dalších věcech, ale
tady tento zápas mi udělal strašnou radost, měl jsem trošku obavy, protože kluci vypadali, že mají hlavy dole, že jsou odevzdaní, ale ukázali, že i za tohle stavu prostě do toho dali úplně všechno, nechali tam opravdu celé srdce a za to jim strašně děkuju, mám z toho opravdu fantastický pocit. A samozřejmě, že díky taky divákům, kteří byli během celé sezony, si myslím nepřekonatelní a že takový diváci nemají obdoby vůbec u nás v českém florbale. Přesto, že jste dosáhli historického úspěchu, měnil byste něco v průběhu sezony? Tak těžko jako rekapitulovat, určitě budeme, určitě si to budu zpětně analyzovat a jako na začátku, kdybychom došli tak daleko, jak jsme teďka došli, tak bych byl úplně ten nejšťastnější člověk na světě, ale jsem v některých věcech perfekcionista a je potřeba se poučit z těch chyb, které jsme udělali a abychom se posunuli zase dále. Teďka nás čeká jednoznačně pauza, kluci si potřebují odpočinout, protože jsme hodně vlastně tu sérii s Chodovem tahli na 10-12 lidí. Šlo to taky trošku poznat v této sérii vlastně s Tatranem. Takže teď určitě zasloužený odpočinek, určitě si dáme nějakého týmového scuka, kdy to trochu oslavíme a společně si to užijeme. Bylo to hodně vyčerpávající, tak jak jsem říkal, že jsme to tahali na 5 hráčů, teda na 2 pětky, plus nějaké prostřídávání, ale jako já jsem tady s tím cílem do toho šel, že jsme tam dali tu největší kvalitu a chtěl jsem přes ně přejít a věděl jsem, že prostě tady na to můžeme narazit, nebo respektive, že ty síly budou chybět, ale prostě to semifinále se počítá, kdybychom hráli na tři v tom čtvrtfinále a nepostoupili dál, tak prostě ten úspěch by byl nesrovnatelný, takže respektive neúspěch. Takže myslím si, že kluci se s tím popasovali, že jsme bojovali, ale trochu nám chybělo i to štěstíčko. No teďkom se to hodnotí hrozně těžko, pár minut po zápase, samozřejmě je to zklamání obrovské. Dneska jsme byli odhodlani s tím něco udělat, bohužel nepovedlo se zase. Jsme se nevyvarovali chyb v první třetině, ale myslím si, že s postupem času určitě, jak říkáte, obrovský úspěch pro tenhle klub, co se týče semifinále. Hlavně obrovská pochvala na závěr od diváků. Diváci fantastičtí, já už jsem chtěl posílat domů, já už jsem byl navený z toho tleskání, už jsem nemohl ani ty ruce zvednout, ale je to opravdu ohromné, co se tady děje. Co se týče 6. zápasu proti Chodovu a teďkom tady ta série, 3. a 4. zápas, myslím si, že v životě jsem nezažil něco podobného. Pokud byste měl zpětně hodnotit celou sezonu, co byste vyzdvihl? Co bych vyzdvihl? Tak ty fanoušky, o těch jsme už mluvili, ti byli fantastiční celý rok. Potom ohromná parta, která se tady vytvořila. Letos se nám podařilo výborně začlenit mladé hráči do týmu, kteří byli schopni zaskakovat i za ty zkušenější starší, takže tohle bych vyhodnotil jako dobré. Trenér, který nás vedl ohromně nahoru, co se týče po taktické stránce. Kondiční trenér, výborně s náma pracoval v létě, pak po celou sezonu. A to byly asi nejdůležitější body, které nás dotáhly až tam, kam jsme to dotáhli. Sezona skvělá, nic víc se k tomu asi nedá říct. To, že jsme se dostali do semifinále, ocení až historie. A když si uvědomím, jak jsme malé město, jak jsme proti Praze maličké město, tak je to neuvěřitelný úspěch. Já si myslím, že na úrovni, jak kdyby sportovního zázraku. Jestliže my jsme jako čtvrtí v republice, jako hráči, tak ti diváci jsou suverénně první. Tam není diskuze o tom, kteří fanoušci jsou nejlepší v zemi. To je bezkonkurenční jednička. Krásné město, úžasná atmosféra, hezká série, takže já chci jenom poděkovat Otrokovicím za to, jaký nám tady připravili podmínky a doufám, že se to divákům líbilo a že si tady ještě někdy zahrajeme takhle před plným domem. V Otrokovicích jsme zažili historický úspěch otrokovického sportu po letech, kolektivního sportu, tím je účast florbalistů Panthers Otrokovice v semifinále extraligy a také účast ve finále poháru. Mohli jsme vidět divácká kulisa vynikající, plná hala nadšených fanoušků, kteří pozbuzovali naše Panthery. Byť jsme tahali sportovně za kratší konec provázku, tak jde vidět, že kluci prostě bojovali a makali a lidé je pozbuzovali a tak by to mělo být. A to, že to prostě sportovně nevyšlo, že jsme se nedostali do finále, tak musíme být taky pokorní a vidět, že jsou i lepší než jsme my. A já když jsem viděl tady tu snahu našich otrokovických Panterů o to, aby zase propagovali město Otrokovice dále, tak jsem měl velmi dobrý pocit. Dobrý pocit z toho, že Otrokovická radnice je partnerem našich florbalistů a diváci tomu dávají za pravdu. Já pevně věřím, že v Otrokovicích na extraligový florbal nechodíme naposledy, že tady ta tradice bude vybudovaná a bude sloužit i dále. A jsem strašně rád, že naši kluci skončili mezi 4 nejlepšíma celkama v České republice. Vememe-li, že v České republice je 512 florbalových klubů, tak je to úžasný úspěch.